Vítám vás u druhé lekce. Dneska se zaměříme na pohyby po čtyřech, čili QM nebo quadrupedal movements. A půjde o takové atypy. Ze začátku se rozehřejeme taky netradičně, pak si dáme takovou specifickou rozcvičku, nebo ne specifickou, ale spíše speciální rozcvičku pro, řekněme, lidičky, kteří dělají capoeiru nebo MMA. Já jsem to trošku převzal a ukážu to i nám. Jenom pár cyklů, nebude to úplně všechno. Fajn, a nakonec se podíváme teda na samotné chození po těch čtyřech, na ten samotný pohyb. Nepůjde už o tu klasiku z tréninku, kterou znáte, protože to už máte zažité. Jo? Bude to něco nového, něco těžšího, co byste mohli zkoušet taky, abyste jako pořád nestagnovali na tom jednom, na té jedné úrovni svého skillu, ale abyste se zasposouvali někam dál. Tak. Nakonec se teda protáhneme jenom kratučce, lehučce, pohrajeme si s dřepem a mám pro vás jedno speciální cvičení. Toč k programu. K čemu nám vůbec je třeba pohyb po čtyřech? Je dobré vědět. Pohyb po čtyřech je velmi základní pohyb, který jsme se jako malí učili. My se k tomu vracíme, protože jakmile se dostanete na ty čtyři, tak máte šanci komplexně posílit krásně celé tělo, což je super. A naučí vás to hrát si nebo lépe vytvářet základ pro koordinaci, což si ukážeme za chvilku. A jak jsem říkal, posílíme tím velmi krásně celé tělo. Tak. To je vše, jdeme se do toho vrhnout. Tak, první věc. Tam jsou takové přetahovačky na čtyřech. Pokud máte kamaráda nebo bratra, sestru, tak to je super. Pokud jste doma sami, tak tam bude jenom takový balans, kde budeme přinášet váhu z různých končetin a budeme balancovat. Tak já podpasím slunce, vícem. Tak jsem se přikutával krásně. Fajn. Tak pokud máte teda sestru, kamaráda, bratra nebo někoho, kde je zrovna u vás, i kdyby to byl třeba rodič a chtěl s vámi cvičit, tak to je super. Tak já poprosím, postavme se proti sobě teďka. Jo, čtyři klasické dobročičky. Jo, takže kolena jsou úplně na zemi, mám 90 stupňů proti zemi ramenou, stejně tak kolena. Jo, teď se snažím jeden druhému jakoby podmetat ruce, jo, a vyhýbat se zase. Jo, takže tak. Můžeme začít teď. Postupem času jsme se přenesli do kliku, což se prakticky dělá automaticky, abychom to vybalancovali. Fajn, nevadí? Pokračujeme dál. Když jsme sami, tak velmi jednoduše. Postavíme se na ty čtyři do kočičky. A pro takhle všichni máte tady vidět. No. Fajn, jenom přenáší váhu. Jo, snažím se udržet ten balans. Tak, jedna důležitá věc. Snažím se nahradit to končitím. Jo? Já to ukážu, ale nevím, jestli to bude úplně dobře vidět. Snad ano. Fajn. Teď tu rovně. Fajn. Jakmile jsem tady, tak se nesnažím dát tohle a zvednout to rameno. Ale naopak, jakoby předstírat, že tam ta končetina pořád je a jenom ji odeberu. Tajně, nenápadně. Takže jsem tady, když jde noha, tělo drží stále stabilně, teď si pohlo rameno. Fajn, tímhle stylem. Jo, jakoby tam pořád byli. Fajn, zase druhá strana. Nesmí se pohnout zadek ani rameno. Je to velmi obtížné udělat to tak, abyste to končetinu kvalitně nahradili. Schválně si to zkuste 3x, 4x na každou stranu a uvidíte, co to s váma udělá. Jo, já se vám pojedu ty tři, zatím jenom v kočičce. Tak jedna. Jedna, dva, tři, poslední, tři. Fajn. Pokud chcete si přidat a jste zkušenější, tak si přidejte, pokud vám tohle stačí, tak OK. V prvním tréninku toho bude spousta, takže tak. Dobrý, zkusíme si ve vzporu toto. Zase, pokud máte dvojčku, můžete se podmetat. Vzpůr, krásně mám hřbet a stažené příštího, takzvaně v holou, jo, ta pozice. Nohy jsou natažené a můžeme začít teď.
A jo. Škoda, já myslím, že by nereagovat, ale ne. Dobrý. Tak, zase, když jsem sám, tohle je ta varianta, co dělat, když jsem sám. Stejný princip. Je to mnohem těžší? Takhle. Pokud to chci dělat tak, aby se nepomnul, ani tím zadkem, tak si tady nemusím dát našíř od sebe. Jakmile je budu mít úzko, tak se musím převést ze strany na stranu, abych to vydržel. Takže tak. Takže nezoufejte, když vám to na úzko nepůjde. Jo, mi to taky asi nepůjde, těžko říct. Ale jakmile jsem tady. Ještě jedno. Tak to je. Po druhé, znovu. Zkuste si počítat jenom ty správné provedení. Fajn. OK. Dobrý. Tak. Jdeme se. A rozjímat ještě trošku víc. Uděláme to tím stylem, že se budeme točit. V první části to bude jen a jen na vás. Pojďte teďka udělat 3 libovolné pohyby. Buď to na čtyřech, nebo v kontaktu se zemí. Jo, může to být kotol, může to být rol. Hlavně dávajte bacha na skříně, stoly a tak dále, co máte doma, nebo by vám to mohlo překážet, mohli byste si o to ublížit. Tak, bacha na sebe. Dobrý, pojďme na to. No, první. Schválně můžete vystřídat ty strany, a to není pro vás tak jednoduché. Jo, vy zkoušíte zvedlo na druhou stranu. Jo, nebo pokud jste zvyklí, řekněme dělat most, takže se tam takhle otočíte. Teď to zase zkuste opačně, z druhé strany. No, takže odsud. Tak. Tak, myslím, že všichni máte 3-4, takže tak, super. Jdem dál, jdem na otočky. Začneme zase v kočičce. A naším úkolem bude otočit se v kočičce o 360. Jo? Tak, aby hlava zůstala stále, jak to říct, aby se nohy a hlava mířily opačným směrem, aby se to neotočilo v průběhu. No? Takže dosah, hlava je tam, nohy jsou tam, celou dobu. Já se posunu, a ještě to vytočím takhle. Tak, teď zbírám jednu kočičku, druhou, dělám takový step, přetlačím se bez ruky a opačně. Už teď někteří zase budou bojovat s koordinací, ale v průběhu se to může zlepšovat. A bude se to zlepšovat, pokud to budete zkoušet. A když to zkoušet nebudeme, tak zůstaneme na místě. Jo? A bude to lepší za chvilku pro vás ještě jedno cvičení. Na stejném principu. Tak ho dostáváme. Míří dvě směrné, mnohy jsou na druhé straně. Fajn. A teď budeme prohazovat ty strany. Takže, začínám. Takhle jde zase bukem. Jo, takhle. Máte dobře vidět. Tak, jsem tady. Jdu do sepa. Prohazuju stranu. Jdu do sepa, otáčím. A zase prohazuju stranu. Dotáčím. A zvíním. Dotočím. Zvíním. Zase dotočím. Zvíním. Postupem času to zkusím zrychlovat, za chvíli už to bude dost masivní breakdance, práce noha. Ale že to může to zvládneme, jo? Zkusme to společně. Řekneme 3 opakování, bude dobrý, jdeme na to. Zkuste to dost rychle, jo teďka. Já se jenom vydýchám, jako rýmičku nebo tak něco. Fajn. Tak, a teď zkuste na druhou stranu spát, jak si vám to půjde. Tak, dobrý, to bychom měli. Jdeme se rozcvičit. Klasická rozcvička, půl se dá. Něco padá.
A klasická rostička plus věci z kapoery a věci z UFC, respektive z MMA, tak. Dobrý, jednoduchý. Hlava na hlavu, klasika, pár opakování. Strom. Na střídačku. Přijdu na rama. Tak, snažte se to udělat co největším rozsahu, jo? Respektive začínat v nízkém rozsahu, postupně to zvětšovat. Jo? Tak, to tež ještě tady, teď to vyrovnáme. Když jsem to ukázal na jednu stranu, tak ještě na druhou. Fajn. Je trošku změníme. Nohy zakotvíme pevně do země. Zkusíme se napřímit, to znamená vytáhnout hlavou dost vysoko. A snažím se sesedit ramena dolů a trošku je stlačit dozadu. Takže nestojím tajným stylem, a jen to zase přeháním, jak takhle, nebo nevím. Dotáhnu, sesadím ramena dolů dozadu, zakotvím nohy a teď už jenom vytáčím tělo. Ruce nechám volně. Jo? Nechám je tady. Ať si dělají co chtím. Ramena budou na to reagovat. Budu na to reagovat tak, že se lehce protáhnou a lehce promažu. No, tak pak jim dáme ještě trošku víc, ať to není jenom tak zadarmo, ať se pořádně rozcvičí, respektive prokrouží ty rameny. No, promažu, tak. Dobrý, co máme? Tak, ještě druhé podobné cvičeníčko. Zkusíme to tež s tím rozdílem, že budeme těma rukama takhle kroužit pro začátek, jako bych něco sbíral, jako bych, řekněme, tahal za nějaký provaz. A postupem času to víc přenese na ty ramena. Ruce jsou volné, ruce si vítají, jak potřebují. Dám ty rameny. Fajn, stejný princip, jenom zvětším. Já už netahám před sebou, tahám tady z boku. Postupem času ty ruce nechám umřít v úzovkách. No, takhle. Jsou tam volně. Tak, dobrý. Teď klasické kroužení celé, takže pojďme. Nebudete si udělat pořádný hřbet, a zase naopak, když jsem vzadu, pořádně se natáhnu. Pašta strana. Zase párkrát. Na střílečku. Šup. Tak, druhá strana. Dobrý. Tak. Jdeme na zápěstí. Zápěstí. Začnu klasický. Jo, takže spletu prsty a takhle jezdím před loktím po před loktím. Druhá strana, ta pěstí se nám bude hodit. Jdeme na taky. Jak jsem říkal, do tohle zapojíme celé tělo, takže je potřeba mít ty klouby dostatečně rozcvičené. A loket jsem vynechal proto, že když jsme jeli tohleto, tak ten loket se do toho zapojoval a zapojoval se tam krásně. Jo? Z toho důvodu už nepotřebuju další cvičení na loket. Zatímco ramena je trošku komplikovanější a tam doporučuji to projet víckrát. Jo? Pořádně to protočit, pohrát si, třeba i s natočením dlaní. Takhle to má vliv na to rameno. Dobrý, jdem dál. Tak, tentokrát takto. Jo? Zase jenom pár dotoček. Postupem času zkuste nechat to ty na místě. No, tohle to. Ať si mi tolik nerozjíždím. Tak, zase začínám opačně. Tady, na místě. Pokud zase
snažím být v kontaktu fakt s tím klubem, tak už je to o mnohem těžší držet to na místě. Řekl, že to pro mě nemůžu úplně. Dobrý. Tak, klasická MMA věcička. Na záda mám říkou. Začneme pomalu a budeme postupně zrychlovat. Dáme si pár těch opakování. Pokud se vám tohle zalíbí, můžete s tím pokračovat trošičku častěji. Zas, ale aby to nebylo cvik, který budete využívat opravdu v každém tréninku a každý den v kuse. Mohlo by to už mít potom trošku vliv na disbalance, jinými slovy, by vám to mohlo už začít poškozovat páteř a svaly kolem páteře a břicho by to mohlo. Například by to mohlo mít ten efekt, že by ho to moc natáhlo, tím pádem by se mohlo stát, že už půjdete v té dolní páteři do hyperlordózy. No, na to bacha. Fajn, tohle úplně nepotřebujeme úplně zůstat. Dobrý, prvním se na věc. Jednoduchá věcička. Naším úkolem je dostat se co nejrychleji do kobry a zpět. No, říkám co nejrychleji, ale začneme pomalu. Takhle, začneme pomalu a budeme postupně zrychlovat. Takže s každým opakováním trošičku rychleji. Tak, OK. Jdeme dál na tu páteř, budeme pokračovat. Zkusíme si mít jednu věcičku z kapoery, respektive dvě. A hledu na břicho, je to ruka věc. A ruce taky dostáhneme vedle sebe do téčka. A já se si úplně vidím, doufám, že... Tak, budu vyšší takhle, kde se naši můžete vidět dobře. A zkusím se vždycky dotknout protější nohu, protější ruky. To znamená, tady mám levou ruku, tady mám pravou nohu a zkusím se jimi dotknout. Tak, to si těžké tu nohu najít. Vezmete ruku, namotat. Postupem času, už to jde. Vrátí mě pěkně. Dobrý, budeme pokračovat dál. S tím, že teď půjde o cvik, kdy se budeme snažit obejít sami sebe v mostu. No, nevím, jestli jste to někdy zkoušeli, slyšeli. Ale mám pocit, že se kterým z vás na tréninku jsem to zkoušel. Začínám tady, na čtyřech. A snažím se obejít sám sebe v mostu. Pro začátek můžete ty ruce odebírat. Jo? Pomáhat si s tím balancu. Postupem času by už jste tam mohli začít nechávat. Jo? Pokud už máte dostatečně flexibilní páteř, už máte na to ten rozsah, tak si to můžete dovolit. No, už jak to zkuste. Schválně. Já to taky zkusím, ale... Tak. To mi to nejde, ne? Dobrý. Tak to bylo. Ještě druhá strana. Taky pro jistotu. A pokud jste v tom mluví, zkuste si tu ruku odebrat. Jo? Ani mě to nedělá. No tak ani mě to nedělá úplně dobrotu, když to zkouším s obouma rukama. Je to trošku těžší, nebo trošku je to hodně těžší. Jo? Takže tak. Když to budete střídat. Tak je to lepší. Jo? Je to mnohem jednodušší. Fajn. Tohle to vyzkoušíte častěji, bude se vám to hodit například do makaka. Jo, to je taková fajná technika, jen ukážu rychlost. Kde právě používám to převrácení. No, když jdu odsud, jsem za sebe, jako by do mostu. No, to je tak. Držím tady, jdu sem, rovným rukama. Tak, tak, to je jeden z důvodů, proč bychom měli zrovna takto cvičit. Fajn, jdem dál. Teď nás čeká už samotný trénink toho QM, neboli ve zkratce quadrupedal movement. Pohybujeme na čtyřech, chcete-li.
a vrhneme se na to. Začneme zase kočičkou, kterou známe, na ní si ukážeme, jak to bude probíhat dále. Pak už jenom věci ukážu a jedem dál. No? Takže kočička, jak to bude probíhat? Začínám podat kočice a jdu kroky. Kroky jdu. Většinou to vychází tak, že se snažíte ty kroky do kříže, abyste vyrovnávali ten balanc. Pač. Když zvednu jednu stranu a dopředu, tak to začne rozhazovat bok. Což mi úplně nepotřebujeme. My se snažíme to držet v rovině. Co nejvíc to půjde. Tak tak. Když dopředu, zase dopředu, do kříže. No. Tak. Zkusíme. Nevím, jestli máte rovnou z místa nebo ne. Tak já vás, pokud nemáte, běžte ven na zahradu nebo kamkoliv a zkusme to od něčeho k něčemu. Řekněme od zdi ke zdi. V našem případě teda učitek žili. Tak. Snažím se někým dotatkem, koleno držím dost místo. A zpět pozadu. Takhle dvakrát. Pokud jste zkušenější, můžete si tu trasu protáhnout i na pár desítek metrů. Tak. Takže vždycky vyzkoušíte, jak to funguje, pak se projděte dostatečně daleko, abyste na tom cítili, co se s tím děje, kde vám to jaksi nefunguje, kde vám to naopak funguje dobře. Například v té kočice, jestli se vám kýve zadek, jestli jste dostatečně nízko, jestli vám to drží, jestli vás to rozhazuje a tak dále. Tak proto zkoušíme těch pár kroků, zjistíme, jak to funguje a následně tu rovinku. Tak, bych zjistil, co kdy máme ještě zlepšit. Tak, teď si v té každé pozici vyzkoušíme odebírat končetiny jednu po druhé a vydržíme tam chvilku. Na každou pozici 10 vteřin. Takže kočice, nabere rovinku, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kuka, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, to bychom měli. Přejdeme něco složitějšího. Co takhle takový krokodýl? Znáte? Já věřím tomu, že jo. A je to jedna z těch prvních složitých věcí, které jsme zkoušeli na tréninku. Takže nemusím ani moc vysvětlovat, myslím, pro jistotu, ale je to stejné, jako když jsem ve vzporu a v té dolní části. Řekněme, jak bych dělal klik a zastavil se dole. Nejsem na zemi, ale přece jenom jsem tak nízko, abych se nedotýkal země a zároveň, jak to říct, se nesnažil úplně zvedat. No, takže kdo jste si udělal složitější, může být v půlce toho klipu. To znamená tady a tady to drží. No a snaží se chodit. Pro ty z vás, kteří to chcete mít v levočce jednodušší, ono tam tak velký rozdíl není, ale přece jenom, tak je o malinko jednodušší to zkoušet úplně dole. Když se nedotýkám, naležím, ale jsem v té dolní části. Můžu se volně pohybovat, nic mě nemeře, ale nejsem tak vysoko, aby mě to tak rychle vyšťavilo. Teď zapíšme vaši úrovni. Tak. Nepůjdeme popředu a pozadu, jak se klasicky zvyklí. Půjdeme v bok. Vyzkoušíme si to. Bok. Tak, zpátky nestřídejte stranu. Stavíte tak, jak jste. Zpátky nebudeme střídat tu stranu. Já se vrátím jenom. Z toho důvodu, my jsme teďka šli pouze doprava. A my potřebujeme naučit se stejný pohyb vlevo. Ale zase jsem schopen přenášet ten balanc opačným směrem.
teď mám přetíženou pouze jednu stranu. Nepotřebujeme mít přetíženou stranu. Potřebujeme to vyrovnat. Tak tak. Vypadám stejný princip. Tak. Toto to byl krokodýl. Doporučuji na ruce, na triceps. Je to dost, řekněme, pumpovačka, jelikož tam děláte krátký pohyb, děláte hodně a hodně intenzivně. Tak jdeme na vaši techniku, kterou jsem pracovně nazval medvěd, pardon. A vypadá to jako medvědí chůze. A ve svém principu je to velmi jednoduché. Snažím se prakticky jenom o to, abych se v předklonu, kdy mám rozšířenou základnu natolik, abych se dotkl rukama. Klidně, pokud to zvládnu, můžu mít nohy úplně u sebe. Jde mi jen o to, abych měl kontakt se zemí rukama a mohl se mě opřít. Zase si zvolte nějakou vzdálenost a pojďme to zkusit. Zkusíme si druhou variantu, o mnohem složitější, ale věřím tomu, že to zvládnete. Bude to vypadat dost podobně, akorát ruce a nohy budou souběžně a budeme se posouvat. Budeme se posouvat takovým, řekněme, handstand pressem. Teď si půjdu jakoby do zvyky a spustím to pomalinku dolů. Takže vytlačíme dolů. Jo, tímhletím způsobem. Když se teda už trošičku poodrazím, já se věci to držet co nejvíc a dojít až na zemi. Tak tak. Jdeme zase tam a zpátky. Je to o mnohem těžší, když si můžete zkusit ten pres dost natáhnout. Jo? Vy to máte jednodušší pro začátek. Pokud to zvládnete udržet a vytlačit, je to super. Když se pokračujte. Kdybychom měli, tady nás čeká pár cyklů jezdci. A věřím tomu, že všichni máte dostatečně silné nohy, abyste vůbec do jezdce se dostali a vydrželi tam aspoň 30 vteřin. Tak tak, to bude pro nás základ. Tak, jdeme si to vyzkoušet. Jo, vyzkoušíme si těch 30 vteřin. A jedna věc ještě, jsem neřekl, pozice jezdce, možná znáte, možná ne, jak komu se to dostalo. Snažím se držet na patách, a v polovině dřepu, jo? Kdy mám ty nohy, respektive spodní část nohy, lítko, jak se jmenuje, berec. Kdy mám berec, v 90 stupních se stáhnem, jo? Takže tímto stylu, a když jsem tam pravý pohnul, tak a držím. To je vše. Jsem na patách, mám rovná záda, a držím 90 stupňů, to je všechno, co bych tomu měl zvládnout, aby to bylo pěkné. Tak tak. Jdem na to. 30 vteřin. Prvně si jdete nohy víc naší, co nejste zvyklí. No, teď vám to pro začátek zase jde trošku jednodušeji. Teď říkám jednodušeji, no, když to dám až moc naší, tak zase potřebuji vás stračovat. Jiné svaly, jiné partie, než jsem zvyklý. Už tady ta hraní část, ale už je to tady ta vnitřní část, která
jo, kam se úplně často jen tak jakby nezaměřujeme. Tím pádem i do té maximální šířky je dobré jít. No, tak tak. Dobrý. Každý zvolte, jak potřebujete. A jdeme na věc. Začínáme teď. 30, 29, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Ruce mám tak, ať mi nepřekáží, mám je někde volně. Jo? Vepředu, před sebou, nad sebou. Tak. Budeme končit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nahoru. Výborně. Já myslím, že krásný. Věřím tomu, že jste to zvládli pěkně. Tak a teď si s tím jezdcem budeme hrát. Vyzkoušíme si, jaké to je držet ten jezdec v úzdi. Jaké to je. Například, když budu dělat kroky, je to zase něco jiného. A začneme těmi kroky. No, tím si myslím, že by bylo dobré začít. Je to podstatně jednodušší. Takhle, kdybychom to měli držet úzdi, tak je dobré držet tam déle. Jo, máme oporu, takže už prakticky musíme řešit záda. A tím pádem tam vydržíme o něco díl. A čím díl tam vydržíte, tím lépe. Jenom tak krásně fungují. Naučí se fungovat dost pěkně. Fajn, bez kecu, jdeme k těm krokům. Tak, teď doporučuji zvolit si šíř ramen, možná trošičku větší, než je šíř ramen, ale ať to není už moc, protože pak nebudeme zvládat přenášet váhu a o to horší to bude. Tak, tak. Držte si to tak, ať to zvládnete. Půjde nám v praxi o to, abychom tímhle stylem dělali kroky, jo? Takovým prototekem něžným se budeme vždycky snažit dosáhnout co jak nejvíc opakování. Pro nás by mohlo stačit, řekněme, 20 opakování na každou stranu, na každou nohu. Jo? Tak tak. Jdeme na věc. Do půlky, jo? Držím si jezdce, ruce mám volně, rovná záda, paty, nevím, jedna. Sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Tak. Tak. Kdybyste chtěl stížit, můžete kroků dělat víc. Vždycky můžete dopředu, v bok, dozadu, k sobě. No. Čím vy z toho uděláte, tím déle držíte na té jedné noze, snažíte se to vybalancovat a tím horší to na tu nohu bude. Bude více zabírat. Tak, tak. Dobrý, vydýchej se. Půjdem dál. Tak, další věc. Přejdeme k té jezdi. Velmi jednoduché. Je to stejné, jako když jsem dělal ten jezdec. Zase 90 stupňů platy a opřu si záda. Bylo by ideální, abychom tam nebyli zjevení, a zase bych tam nebyl jenom třeba lopotkama. Dobře, tak. Já mám tu smůlu, že tady je, jak to říct, že jsou tady kabely a je to kousek od zdi. Takže budu muset držet sám. Tak, začínáme teď. Počítáme společně půl minutky. No, kdo chce víc, dejte si víc. Takže si můžete pohrát trošku s těmi zády, zjistit, co kde vás bolí, vyřešit to,
je to určitě super, máte teďka dost času a je to dobré se tomu povinovat, je to krásně cítíte, když se opřu na opřu, no, můžu si si pohrát. No, najdu si to, zjistím, že třeba mě tady střed běží vlevo, vpravo, vyrovnám si to a tak dále. Vidíme ke konci. Tak, tady nahoru. Dobrý. Fajn. Papír, úplně obyčejný papír, bude se nám hodit. A hned vám řeknu proč. Bereme takový specifický cvik na břicho, ruce a záda. Zatím neukážu. Takhle. Pokud máte doma koberec, je dobré říct si sebou papír. Jako mám já, jelikož tady je koberec. Pokud máte doma linolovou, doporučuji ponožky, které kloudru. Pokud máte, řeknu takhle, pokud nemáte tu možnost něco z toho využít, můžete využít hratu, co máte ve dveřích, na to natáhnout gumu a zavěsit si nohy. Nebo pokud nemáte ani jedno, ani druhé, ani třetí, máte doma určitě počítačovou židli, která je na kolečkách, a tím pádem dobře klouže a jezdí. A já vám hnedka řeknu proč. Protože ten papír se nám bude hodit, nebo židla, nebo guma, nebo kámoš, mamka teďka po případě. Na to se takhle opřu nohy, jen špičky. A podobně jako jsme dělali medvěda, tak teď zkusíme takový pídělkovitý pohyb na místě. No, že takový dělal pídělku na tréninku, akorát to držím na místě. Takže jsem ve sporu a snažím se břichem vytáhnout ty nohy co nejblíž k sobě a zase dostat dozadu. No? Musím dostat, jak to vypadá, stačí pár opakování a věřte tomu, že to břicho dostane dost zabrat. Můžete vyzkoušet tu variantu, kdy budete ty nohy krčit, jo? Ukážu zase, v rychlovce. Takže máme nohy a teď budu takhle přitáhat k sobě. Jo? Tímhle tím stavem. Tak. Řekl bych, že takových 10 opakování je dost pro začátek. Jo, protože nejste nějací silový machři, řekněme, nemáte dostatečně silné břicho, tak stačí 10 a to břicho fakt ucítíte. Jo, zase pokud jste na tom lépe, dejte si více. Řekl bych, že tak 20 je tak akorát pro každého. Pro každého, kdo úplně nezačíná. Je tak. Můžete i střídat ty varianty. No, už jednou vědět. Sobě. Tak nahoru. Sobě. Nahoru. Já už se budu muset celý papír rozbavit, protože už je sežděný. Tak. Pokud máte tu možnost, dojte si to, dojte si těch 20. Já si budu muset kýchnout. Tak. Jsi zpátky, já si kýchnu. A fajn, jdeme na dřep, který si myslím, že je dost podstatný, poslední dobou se mu věnuju dost. A ten dřep bude hluboký na patách, s rovnými zády. A ještě jedna věc, o kterou se pokusíme, je mít lehce vytočené špičky ven, kolena taky, ať nám nepadají dovnitř, on to pak má tendenci takzvaně dělat x-ové nohy, kdy potom při chůzi nám to padá takhle dovnitř a není to úplně dobré. Vám bude střihu. Tak. Většinu času jsme zvyklí stát, sedět, a proto je dřep krásnou kompenzací pro tyhle možnosti. Občas tak ležíme, když spíme, a i proto se nám hodí dřep, abychom prostrečovali části, které je třeba prostrečovat, a pak posílili části, které je třeba posílit. Zrovna v tom dřepu to funguje krásně automaticky, takže prakticky nic neřešíme. Jenom to, abychom se tam dostali. Pokud se tam nedostanete sami od sebe, sem, velmi jednoduché je opřít se o zeď, nebo o cokoliv, co vám neujede. A klasicky si, se nedážu, ale kdybych mohl, tak se prakticky v tom dřepu takhle něco opřu
A je to stejné, jak si byl. Tak tak. Takže ještě jedno zhrnutí. Jsem na patách, nemám kolena vepředu, mám kolena od sebe a tím vepředu myslím přes špičku. Zrovna teď se nám to úplně nehodí. Takže držme tam, kde jsou, ať tam nepadají zbytečně přes tu špičku. Tak. Pak mám rovná záda. Co to znamená? Znamená to, že bych se v tom neměl toto zahnutit. Je to stejné, jako bych stál. Jo? Takže stojím, ramena mám sesazená, máme vzadu, břicho nepadá takhle tam. Držím to klasicky krásně, jak jsem zvyklý, v úzovkách v holou. Není to úplně ta, řekněme, maximální pozice, nebo ta maximální provedení toho, kdy jsem opravdu zcvaknutý tím břichem, ale tak, abych ho nešpůl. Rozumíme si. Tak. Zadek. Jak to říct? Když stojím, tak se ho snažím podsadit natolik, aby zbytečně nepřetěžoval za tím. Tak tady. Teď, když jsem v dřepu, tak se to vyřeší samo. Tak. No a je to. To je prakticky všechno. Tak. Snažím se stejně jako ve stojce nazbírat v tom, co nejvíc času. Pokaždé, když si vzpomenu, tak se do toho dřepu snažím dostat. Tak. Dobrý. Ukážem si pár věcí, které byste ve dřepu mohli zkoušet, které vám pomůžou posílit i zbytek toho těla, nejenom tu spodní část a bedra. Tě vám pomůžou, řekněme, s rotací v páteři, trošku vám pomohou v mobilitě. Ze začátku vám to třeba nepůjde, ale postupem času uvidíte, že se to krásně pohnulo, velký kus a budete se divit, kam až se dostanete. Tak, začneme teda v dřepu. Teď se chytím levou rukou za pravý kotník. Zakotvím si rameno takhle o kolenu z vnitří strany a snažím se dotáhnout ruku, co nejdál to jde. Já snažím se jít až do svislé polohy. Pokud nám to nejde, nezoufejte, jenom nám to půjde. Zahním to společně. Tak. To se točí. To to tam udržím. Jo? Snažím se nazbírat ten čas. A u tohohle cvičení není třeba to přehájet. To musím tam být 10 minut, 20 minut. Ale když tam budu 15, 20 vteřin, je to super. Tak tak. Tak. To můžeme jít dvoustrana. Jak říkám, první je teda hlavně začátek, ale od doby, kdy jsem s tím začal, kdy jsem se dostal třeba jenom sem, tak tady už je to dost rozdíl. Jo? Nějakých 10-15 stupňů. Což je fajn. Posuneme se dál. Tak, a i my se posuneme dál. Jelikož půl domů mám plus minus za sebou, a to je ten dřep, přejdeme už jenom na stretching. Jednoduchá, rychlá věcička. Používali jsme dost břicho, ruce a nohy, takže uděláme jenom pár cyklů na každou tu party, kterou jsem zatížil nejvíc a to pro dnešek bude stačit. Takže pro začátek vytrču si prsty tam, kam mi jdou špičky nohu a tam, kam se, tam, kam se tvářím, jo, směrem. Narovnám nohy, respektive srovnám si nohy, ať mi neprostřelují, zároveň něco pevné. Udělám krásný velký prsa, snažím se toho vytáhnout co nejvíc do dek, svaknu lopatky na druhé straně a zvednu zadek. Zvednu co nejvíc do dek. Tak cítím krásně prsa, ramena, lokty, respektive bicepsy, ty úpony lokty. A pokud mi to nestačí, tak si zvednu ještě víc zadek a posunu se víc dopředu, tam kam se tváří. Jo, tím směrem. Tak, teď si můžu pustit zpátky. Nezapomeňte rozseknout do lopatky, zvednu ty zadek. Jo, jsou dvě důležitý věci. Tak, stejný princip, prsty na to. Respektive za sebe. Tak, kdo se má lopty?
to bychom jakož tak už měli. Zopakujem si kouhru, kterou jsme měli na začátku, ale už bez toho stoje. Můžu se zarovnat lokty, otevřu ramena a snažím se ramena dostat do deprese. To znamená, zase stlačím je dolů. To je tak. Jo, nejsem takhle zapadný a snažím se to zapojit aktivně a dostat to do deprese. Tak tak, pane, na zemi, už zvládne, zkuste zvednout nohy, dotknout se hlavu. To už je trošku jiné mistrovství, ale kdo to zvládne, tak má dosti mobilní páteř a kyčle. Nedůležitá věc, co se týče dobrý, pokud tam necítíte břicho, ale cítíte, jak vás bolí záda, soustředíte se více na to, že vás netahá břicho. Jo? A snažte se najít tu pozici, kdy vás tahat začne. Když vás začne tahat, tak jste ve správném místě, ve správném bodě a je to super. Přesně tak je to mělo vypadat. Proto je určení internace. Tak, jmenuji jednu z posledních věcí. Velmi jednoduše. Uděláme si motýlka, nebudeme lehký tát, jak jste zvyklí. Nebo jak byste mohli být zvyklí třeba ze školy. Ale snažím se stlačit kolena co nejníž. Tím začnu. Takže dám si nohy co nejníž k sobě, takhle spojím. Narovnám záda. Snažím se lokty si pomoct a dostat kolena co nejníž k zemi. Je to i volně, to má efekt. Tak. Vrátím se ještě na tu drbu, hluboké, no? A zkusíme si jednu věc. Pomůžeme si trošku s tou kyčí. A s protažím těch větší svalů na tříste. Takže k sobě. A to od sebe odlačím, co nejsi. Jo? Už vám to nejde? Nevadí, zase. Snažím se dostat tam. Kam mě to pustí, kam mě to táhá. Zase k sobě, dotknu se a co nevíte sebe. Proč dám tu část k sobě? Je proto, abych tam navýšil tu mobilitu. Jo? Zase, v začátku nám bude všem dělat problém, dostat tam tu nohu, po čase už nebude problém. No? Čím více snažíte držet to tady na místě, a jenom posunout tu kyčel, respektive posunout to koleno a vytočit kyčel, tím to bude těžší. Jo, zatímco, když se takhle přenesu váhu, vytočím se, tak je to dost jednoduché. Tak tak. Dobrý. To je pro dnešek vše. Doufám, že jste si to užili. Mějte se krásně, trénujte. A to je ode mě vše.